Povídají si dva kamarádi. Ty hele, a co budeš dělat o víkendu? A jdu si koupit brýle. No a potom? No potom uvidím. Víte, jak se řekne holicí strojek polsky? Kombajn papulovi. No jo, to jsou takový ty vtipy ze základní školy. Podobný obchodník zazvoní u dveří. Otevře mu 11letý kluk a v hubě je tlustej doutník. Obchodník se zarazí a říká, chlapče, je maminka doma? Chlapec natáhne z doutníku. A co myslíte? Logicky.